najet si na slalom, ruka jde kolem, pasu, ne na druhou stranu, jo? Tady jde ruka, tu, tímhle směrem. Jo? Tak, super. Tak, to je ono. Tak, dolů, kolem pneumatiky. Super. Tady to zaplač. Dívej se, jak se otočí, jak zaplačíš. Mám na jednu slovo? Najed. Super, Luci, dívej se, už jde jak andílek. Škoda, že jsem netočila, taková pěkná hruška to byla. Švestka. Tak švestka, dobře. Vy to máte rozdělené, jo? Někde je hruška, někdo švestka. A někdo je Jašo. Tak, slalom. Tak jsem se takhle divočí, když to? Super. Super, pěkně si ho naveď. Super. Nešlapneš na tu pneumatiku. A zpátky, jo? Na slalom. Tak. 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 T